Prima uvádí Doktor z hor, nové příběhy. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Klára Nováková, Petr Oliva a René Slováčková. Otcové. Já to nechápu, Jirk přece umí plachtit. Dobře, ale měl být už dávno zpátky. Aha, díky bohu. Ahoj. No? Odvodní stráže ještě nikdo nedorazil. Niedermayer. Gruber. Dobře, že jste tady. Dobrý Martin den. Gruber. Hanzi, co je s vodní stráží? Nemají pohotovost? Všechno to jsou dobrovolníci. Když se večer nic nestane, mají volno. Aha. Chvíli trvá, než je seženeme. Teď se uklidni, Zuzano. Jirk zná jezero jako svý boty. To jo, ale chtěl vyjet jen na chvíli a za moment už bude tma. Muselo se mu něco stát. Vy taky nic? Ne, taky nic. Nemám ponětí, co to je, je tu tma. Dobře, díky. No? Taky nic nenašli. Zuzan, to je jenom kachní mlád. Jirgu? Jirgu! Tam. Je to jeho loď? Jo, tak to Jirk nemůže být daleko. Jirgu! Jirgu! Co je tam? Kde? Zajeď blíž, Hanzi, dělej. Jestli zajedeme blíž, zasekneme se. Podrž to. Jirgu! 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 Mrzí mě to. Ale je nějak uklidňující, že si přeci jen o mě děláš starosti. Samozřejmě, co jsi si myslel? Mezi námi. Možná se pokusil o sebevraždu. Vůbec netuším, jak se to mohlo stát. No, chci říct, přece ty a Zuzana... Hanzi, to je nesmysl. Najednou se mi udělalo mdlo. A pak už si na nic nepamatuju. To ty ses tam najednou objevil. Kluci, musíme vyrazit. Jirk Dreisaitl skoro se utopil v jezeře, podchlazený. Tělesná teplota 35 stupňů, puls 60. Jirgu, nesundávej si to, krevní tlak 110 na 60. Co se děje? Co ten tady dělá? Hledám doktora Kahnweilera. To je můj fanoušek. Musím s ním mluvit. Gratuluju. Prosím, kde je doktor Kahnweiler? Ne. Prosím. Já to převezmu, výjimečně. Ale doktore Kahnweilere, toho může přece převzít váš asistent. Alexandře, já... Už stokrát jsem ti řekl, že s sebou nechci mít nic společného. Už celé měsíce jsem nevypil ani kapku, já... A odteď slunce vychází na západě a v zimě sněží růže. Prosím, Alexandře, musíš mi prostě věřit. Já tobě, jo? A co jako? Podívej se na sebe. Já ale nejsem... Ne, nejsi. Opravdu, jasně, Alexandře. Že ne. A co slyším? Potíže s artikulací, vidím lehký třes. Nedokázal bys ani projít podél téhle čáry bez zavrávání. Ale právě to je ten problém. Cítím se, jako bych byl opilý, ačkoliv jsem se už celé měsíce ničeho nedotknul. Chtěl jsem, že bys mi třeba pomohl. A jak ti mám pomoct? Jsi lékař. Jo, já jsem lékař nemocných lidí, neochlastů.
Alexandře, přece jsem ti to řekl. Co všechno si už navykládal a nasliboval mě a mámě. A pak jsme nacházeli prázdný i plný flašky všude. Ty jsi ochlasta. Jsi závislý. A závislí lidi lžou. Už dávno jsem s tebou skončil, táto. Budete tu ordinaci potřebovat ještě dlouho? Pacient je naprosto zdrav, jen něco vypil. Hanzi, nevíš, kde je Martin? Na klinice. A zatraceně, práce jedna podělaná. Klením to ale nespravíš. Ale vážně, nejdřív stodola, teď se ještě rozbije traktor. Co dělá Martin celou noc na klinice? No, co asi? Zachraňuje život manželovi svý velký lásky. Ach, jak jsme na tom s naší půjčkou? No dobře, tak já ti to řeknu. Gert nám prostě půjčku nechce schválit. Tak je to. No a co teď budeme dělat? Potřebujeme nové stroje, jinak nestihneme všechno sklidit. Já to přece vím. A pak budeme mít problémy. Tahle rachotina už se taky rozpadá. Pracuju na tom. Ty se postaraj, aby traktor zase fungoval. Já se postarám o půjčku, jo? Dobře. Ale mně je výborně. Minulý týden jsem měl chřipku a pořádně jsem ji nevyležel. Jo, ale počkej přece. Vždyť vypadá dobře. Tvoje noční směna se vyplatila. Prosím tě, viděl jsi hodnotu CRP? To je při podchlazení normální. Ale já tomu chci přijít na kloub. Pochop to, Alexandře. Když přišel k sobě, tak si vlastně vůbec nic nepamatoval. To není nic neobvyklého po zažitém šoku. Pošli ho do postele a bude mu líp. Myslím, že si to někdy zjednodušuješ. Já chci vědět, co zatím vězí. Takže, pánové, mně je výborně. A teď jdu domů. No dobře, třeba máš pravdu. Výjimečně pravdu. Co jsem celé ty roky bez tebe dělal? Třeba kariéru? Počkej, svezu tě. Takže tomu pánovi tam vzadu už nenaliješ ani kapku, je to jasný? V pořádku. Bude to lepší. Jergu! Tak co, je všechno už v pořádku? Jasně. Jergu, kdyby náhodou něco, tak mi zavolej. Zavolá ti. Jo. Martine, moc děkuji. Bez tebe by Zuzana byla vdovou. Přestaň dělat takové vtipy. Díky, Martine. Hned jsem zpátky. Musím jet. Martine, minulou noc mi došlo pár věcí. Jakých? Můžeme si spolu v klidu promluvit? Jistě, když chceš. Objednal jsem si ještě panáka. Panáka! Hej, hej! Pojďte. Jasně. Všechno je jasný. Nevíš, jak se jmenuje, nebo kde bydlí? To je Wolfgang Kahnweiler. Co, Kahnweiler? Jo, otec doktora Kahnweilera. Alkoholik a sem ke mně má zakázaný vstup. Bydlí u Mariany, provozují spolu včelařství starého Honzingera. Na velcerské salaši. Lepší. Navrhoval bych, abyste si dal studenou sprchu a pak si na chvíli lehněte. To jsem si mohla myslet. Ahoj, Mariano, byl jsem ve městě. Já jsem vašeho přítele poznal v hostinci Wilderkaiser. Já jsem, promiňte, doktor Gruber. Těší mě. Tedy pokud jste lékař, tak si ho můžete rovnou odvést a umístit ho na nějakou kliniku, protože já už ho nechci. Prosím, Mariano. Ne, Wolfgangu. Už toho bylo dost. Paní Hunzingrová, moment. Já vím, že to není žádná slast, ale tohle přeci nemůžete. Ať se z toho nejdřív vyspí. Zítra si s ním promluvíte. No tak dobře. Vemte ho dál a uložte ho na gauč. Jo, dobře. Můžem? Jo. Thank you.
Ahoj, Hanzi. Ahoj. Hlad, hlad. Máma ti nechala něco v lednici, můžeš si to ohřát. Dobře. Jak je na tom Jirk? Co? Nevím. On odešel z nemocnice. Nechme toho. Co ta půjčka? Nevím, máma říká, že na tom dělá. Že na tom dělá? Jo. Mhm. A jak se na tom dá dělat? Taky jsem se ptal. Něco tu nehraje. Přesně tak. Když tu půjčku nedostaneme, musíme to udělat jinak. Já tady bydlím. Ne? Tak budu platit nájem. To nebude stačit, Martine. Co nebude stačit? Ahoj. Ahoj. Peníze prostatek. Ukáž, ohřeju ti to. Mami, Co je s tou půjčkou? Dělám na tom. A co znamená dělám na tom? Že to zařídím. Mami. Nekoukej tak na mě. Fakt, že zrovna Olmiller je novým ředitelem banky, to jsem přece nevěděla. No. Proč je problém, že je Olmiller ředitelem? Protože Gerdův táta, nemůžete to vědět, protože jste byli malí. Před mnoha lety zahynul v horách. A lidi od horské služby a váš otec ho dlouho hledali a když ho našli, tak už byl mrtvý. Tak. Potom museli prodat svůj statek. A Gerd si teď myslí, že my, hlavně váš otec, je za to zodpovědný. Tak je to. Ale to je nesmysl, mami. Náš otec se pokoušel zachránit jeho otci život. Může nám být leda tak vděčný. Nemyslím, že by se Olmiller nechal ovlivnit tak starou záležitostí. Jo, takže nechte to na mě, já to zařídím. Náš statek ale nedostanu. Dobrou chuť. Díky. Nemusíš se ničeho bát. Slyšel jsi přeci, co babička říkala. Banka náš statek nedostane. Hanzi? Co se děje? Ale nic, ten zatracený traktor. Nejeden. A včera jsem ho opravil. Mám se mrknout? Ne, díky, zvládnu to sám. Hanzi, když dokážu léčit lidi, dokážu to i se starým šestiválcem. No tak. No prosím, když myslíš, tak to zkus. Táta si stejně myslel, že ty všechno umíš líp. Hele, Hanzi, co to má znamenat? To znamená, že táta chtěl, aby si statek převzal ty. Ale to ty víš. Ale být sedlák ti nevonilo. Nech toho. Jenom tak si zmizel a pak jsem statek převzal. Dobře. Jak dlouho mi to budeš vyčítat? Vždyť je to pravda. Vždycky jsi byl nejlepší. Možná by bylo všechno jiný, kdyby si statek převzal. Určitě. Všechno by bylo super. Splátky pojišťovně by byly hrazeny včas. To zcela jistě. Tak. A teď mě dobře poslouchej. Kdybych statek převzal já, tak už by tady vůbec nestál. Ty a máma, vy jste ze statku udělali to, čím je. Jasný? Hanzi, já jsem nebyl sedlák a nikdy jsem jim nechtěl být. A táta to věděl, ale ignoroval to. Víš, proč jsem odešel? Protože jsem věděl, že jeho očekávání nesplním. Vždycky jsem ti záviděl, Hanzi, jak to celé tady zvládáš. A šťastný jsem byl tehdy, až když jsem začal studovat, protože jsem věděl, že to je ono. Je to pravda? Co? Že jsi mi záviděl. Jo. Hanzi, kdyby mě mý pacienti měli tak rádi jako tvoje krávy, tebe, pak by byl svět v pořádku. Jasný? Ha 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 ha.
Moji malí miláčci. Vy víte, že za to nemůžu. Ale nikdo mi nevěří. Zdravím, pane Kahnweilere. Přijel jsem si pro těch 70 kilo medu, jak jsme se spolu domluvili, však víte. Jo, pan Unger, zdravím. Omlouvám se. Všechno v pořádku, naschle. Děkuju vám. Mějte se dobře. Pošlete mi dalšího pacienta, jo, ano? Jo, pošlu. Díky. Naschledanou. Další, prosím. Díky. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kahnweilere, no, už jste na nohou? Posaďte se. Tak, už jste přemýšlel o odvykací kůře? Odvykací? Ne. Ne, já... Odvykací kůru jsem absolvovala před několika měsíci. Upřímně řečeno, byla už třetí. Ale od té doby jsem čistý, to přísahám. Včera to vypadalo jinak. Já vím. Včera jsem pil, to je pravda, ale... Byla to výjimečná věc. Víte, byl jsem za svým synem Alexandrem na klinice. Já... Cítím se pořád opilý, i když jsem se pití ani nedotknul. Myslel jsem, že je to jasné, celé roky chlastáš, tak samozřejmě už nemůžeš tušit, jaké to je být střízlivý. Ale přesto... No jo, ale po tom, co jsem viděl včera v hostinci... Já vím, ale prosím, pane doktore, nikdo mi nevěří, dokonce ani můj vlastní syn. Když mi nikdo nevěřil, tak jsem začal pít. Ale teď mě vyhodila i Mariana. Už nevím, jak dál. Prosím, pane doktore, musíte mi pomoct. No a jak dlouho už nepijete? 7 měsíců. Vezmu vám krev. Pošleme ji do laborky a uvidíme, jak dál. Prosím. Díky. Dobrý den. Zdravím. Romane, ahoj. Elizabeth, co tady děláš? Je tady Martin? Jo, má tam pacienta a 2 další ještě čekají. Dobře. Víš, chtěla bych totiž mluvit i s tebou. O samotě. Nechceš snad říct, že... Ne, nejsem nemocná. Je to soukromá věc. Dobře, tak půjdeme ven. Martin je dobrý doktor, že? Jo. Přinejmenším je to ten nejtvrdohlavější doktor, jakého jsem kdy potkal. Do každého případu se zakousne jako kočka do myši. A když je složitý, tím spíš. Povídej, co se děje. Romane, chtěla bych si s tebou promluvit. Jistě víš, že nový ředitel banky je Gert Olmiller. Veroničin syn. On se zas vrátil? Jo. A já byla za ním. Potřebujeme půjčku na statek. Jo, já vím. No, a on mi tu půjčku prostě nechce schválit. Já to nechápu. Myslím, že to nějak souvisí s tím, co se tenkrát povídalo. Ačkoliv vím, že Johan udělal všechno, aby Gerdova tátu zachránil. Ale víš, co nevím? Jestli je pravda, že Veronika a Johan spolu měli tehdy poměr. Já... se ho nikdy nezeptala. Nechtěla jsem, měla jsem strach, že by to mohla být pravda. No a pak sám přišel o život. A teď chceš konečně vědět, jak to bylo. Jo, prosím. Lisbeth, ty víš, že tvůj muž a já jsme byli přátelé. Já. Ale co bylo mezi ním a Veronikou, o tom ti nic říct nemůžu. Johan mi to důvěrně svěřil a jeho důvěru nemohu zklamat ani teď. To spadá pod mou povinnost mlčet. Jako lékař a jako přítel. Ale jestli chceš opravdu vědět, jak to bylo, tak sama víš,
že asi musíš mluvit s někým docela jiným než se mnou. Jo, s Veronikou. Nebude to snadné, ale jako lékař ti mohu říct, že každá rána se zahojí teprve poté, co byla předtím důkladně vyčištěna. Jo, asi máš pravdu. Díky. Nemáš zač. A neříkej Martinovi, že jsem tu byla. Měj se. Měj se. Je tu Jirka a já můžu na hodinu odejít, až budeme mít největší nápor za sebou. Dobře, a kde? Jo, tak zatím. Tak? No, Jirku, nedělej. Ale to nic není. Chceš ještě bednu bílého? Hele, ty máš asi teplotu. Potím se. Nejsem zvyklý tahat ty bedny. Tak jak teda? Bílé? Ano nebo ne? Ne, ty si půjdeš lehnout. Vážně, Jirgu, Martin taky myslí, že by zatím mohlo být víc. Martin si myslí. Jo, a možná si přeci jen měl zůstat v nemocnici. Mé místo je u tebe. Tak, donesu ještě bednu vína a pak ti pomůžu v kuchyni. Za chvíli jsou tu hosté. Co se stalo? Všechno je v pořádku. Ahoj. Ahoj. Kde jsi byla tak dlouho? Je mi to tak líto, ale Jirk spadnul dneska na schodech, takže ten paličák. Co? A kde je teď? V posteli a strašně se zlobí. Tvrdí, že jenom uklouznul. Musí přijít do ordinace, musím ho vyšetřit. I kdybych ho tam měl dotáhnout. Myslíš, že je to vážné? Možná, že to má něco společného s jeho traumatem. S tou nebezpečnou situací. Kruci. Promiň. Pokračuj. Gruber? Kde? Jo. Dobře, už jsem na cestě. Je mi to líto. Kahnweilerův otec, Wolfgang Kahnweiler, měl autonehodu. Musím tam. Všechno je pod kontrolou. Odnesli to jen plechy. Díky bohu byl připoutaný. Ale Martine, je totálně opilý. Celé auto je cítit chlastem. Díky, díky. Pane Kahnweilere. Co? Podívejte se na mě. Dobře. Bolí vás něco? Říkal jste, že nechcete pít a teď tohle, sakra. Mohl jste se zabít. Bylo by to asi lepší. Můžete si rozmyslet, kdy začnete s odvykačkou. Ale já nejsem opilý. Za to jste cítit alkoholem. Jo, tu lahev jsem včera koupil v halu. Zapomněl jsem ji v autě, samozřejmě, že ani to mi nikdo nevěří, ani vy. Ne. Tak můžeme. Jistě jste to už párkrát dělal. To není možný. Podívejte se na mě. Co není možný? 0,0. Určitě je to rozbitý. Mám ještě jeden. Počkejte, počkejte. Je možné, že je přístroj v pořádku. Pomůžete mi? Je to můj pacient a já bych rád zajel do ordinace a odebral mu krev. Pokud bude výsledek pozitivní, vrátím vám. No, já nevím. Beru za ní zodpovědnost. No dobře, jistě víte, co děláte. Jo, pojďte. Já vím, že jsem udělal spoustu chyb.
a začít pít, to byla ta nejhorší chyba. Ale už nepiju. I když mi to nikdo nevěří, ani můj vlastní syn. Můj syn. On je to nejlepší, co jsem kdy dokázal. Můj Alexandr. Jsem velmi pyšný, že je z něj lékař. Všechno si musel vybojovat sám. Studium a tak. Vím, že je někdy trochu komplikovaný a samolíbý. Jo. Jo. Ale v podstatě jsem byl za mlada úplně stejný. Víte, on má jinak opravdu moc dobré srdce. Jo, já vím. Jo. Ahoj, Veroniko. Romane. Dlouho jsme se neviděli. Jo. No, jestli jdeš za synem, je ještě pořád v bance. Já vím. Musím s tebou mluvit. Se mnou? No, jde o Lisbeth Grubrovou. Jde o tvůj poměr s Johanem. Před Lisbeth. Tušila jsem to. Všechno to zase začíná. Kdybyste operoval tak, jako hrajete, začal bych si dělat starosti o svou práci. Jo, jo, já vím. Skvělý odpal, Alexandře. Martine. Můžu s tebou mluvit? Ale tady ne. Když hraju, nechci pracovat. Jde o tvého otce, byl u mě v ordinaci. Říká, že už nepije a že si chce dát život do pořádku. Já myslím, že je to neurologická porucha. Já myslím, že by ses o něj měl postarat. Alexandře, pojďte už. Je to táta. Ožu. Alexandře. Martine, můj táta byl ochlasta, je ochlasta a zůstane ochlasta. Víš, jaký je jít v 11 do školy a vidět tátu totálně opilýho ležet u krajnice? Jak se mu ostatní smějou, nemáš ponětí. Je konec, nechci s ním mít nic společného. Ale jestli si chceš hrát na Samaritána, do toho, já mu na jeho lži už neskočím. Pěknou hru. Zuzano, lásko, můžeš? Jo, hned. Co to je? No, dnes je řada s vařením na mě. Malá, romantická večeře. Prosím, po náročném dni. Myslel jsem, že bychom měli slavit. Že jsem zpátky, že jsem se ti neutopil. A především, že mám takhle skvělou ženu. Promiň. Není ti dobře, už se zase potíš. Je mi výborně, všechno je v pořádku. Ale... Udělala jsem spoustu chyb, ale já to všechno zase napravím. Jen mi musíš dát šanci. Jergu, musíme to probrat. Jo, máš pravdu, musíme spolu mnohem častěji mluvit. Až moc jsme se zanedbávali. Co to říkám? Byl jsem idiot, že jsem tě nechal o samotě. Zuzano, miluju tě. Smím teď taky něco říct? Prosím. Takže, já, Martin a já, my... Ano. My jsme toho názoru, že musíš zajít za ním do ordinace a nechat se důkladně vyšetřit. Jo. Jergu, prosím. Nesmysl. Kdy už konečně pochopíš, že mi nic není? Bože, vždyť ty hoříš. Jo? Jo?
Možná toho na mě bylo trochu moc. Dobré ráno všichni. Dobré. Poslyš, mami, něco jsme snad propásli? Je dneska svátek? Vypadáš skvěle, babičko. Páni, taky bych řekl. Nedělejte takové divadlo jenom proto, že jsem jednou použila rtěnku. A proč to neděláš každý den? Nejspíš proto, že kravám je docela fuk, jak vypadám. Dostanu talíř? Promiň. Mám tě někam vzít? Musím už jet. Ne, díky, pojedu sama. Já bych ráda na chvíli ven. Možná si udělám nakupovací den v halu. Nikdy si neděláš nakupovací den. No všechno je jednou poprvé. Tak a kdo z vás tří mi teď udělá vajíčko? Musím jet. Mějte se. Vařený nebo míchaný? Vařený. Gruber? Zuzano, dobré ráno. Ahoj, Martin. Myslím, že budeš muset přijet, Jergo, vystoupla horečka. Dobře, za 10 minut jsem tam. Jergu, dobré ráno. Říkal jsem už Zuzaně, že doktora nepotřebuju. Jo. Máš horečku? Mám chřipku, to je všechno. Dobře. Můžu? Já nepotřebuju doktora. A když už, tak doktora, kterýmu důvěřuju. Podle toho, jak vypadáš, potřebuješ někoho, kdo se o tebe postará. Nebo musíš do nemocnice. Já mám do nemocnice? Nedělej se. Mám přece 2 oči. Prosím? Zuzana je moje žena. Nenechám si ji jen tak vzít. Dobře, bude lepší, když sem pošlu kolegu, jo? Je mi to líto. Martin! Martine, počkej! Jo? Máš pravdu, je mi hrozně. Dobrýho doktora. Já si budu potřebovat. No, jak to vypadá? Můžeš mi vysvětlit, co to hraješ za hru? Řekla jsi mu to, nebo ne? Nechtěla jsem, ale... Co mu je? Nevím. Musí jít do nemocnice, potřebuje vyšetřit. To neudělám v ordinaci. Dobře. Lisbeth? Zdravím tě, Vero. Ahoj. Máš chvilku čas? Ráda bych s tebou mluvila. Já vím. Tak pojď dál. Dobře. Cukr? Ne. No tak povídej. Jsi tady kvůli té staré historii? Jistě si už slyšela, co se stalo s naší stodolou a sestrojí a... Nemáme peníze. Chci je prostatek. A tvůj syn nám tu půjčku nechce pořád schválit. Zřejmě kvůli té staré historii. Je mi to moc líto, ale nebudu se plést do záležitosti svého syna. Veroniko, to od tebe nechci, jen chci, abys mu řekla pravdu. A? Jaká je tedy pravda? Myslíš, že jsem si toho tenkrát nevšimla? Co se tenkrát lidi namluvili o tobě a o Johanovi? A pak ta pomluva, že můj muž nechal tvého muže umřít. V horách záměrně, protože byli rivalové. To ale není pravda. Tak už řekni, co tenkrát bylo mezi tebou a Johanem? Pravdou je, že Johan se se mnou rozešel, když se můj manžel zabil. Cože? To byla sebevražda? Jo. A Gert našel dopis na rozloučenou od svého otce. A přečetl si jej a dodnes se z toho nedostal. Ani pokud jde o mě. A teď tomu rozumím. No to je strašné.
Ale Veroniko, já za to přece nemůžu. A moji synové taky ne, ani moje vnučka. Prosím, promluv s Gerdem. Pokusím se. Ale nemůžu ti nic líbit. Víš, já jsem v ten proklatý den jsem ztratila dva muže. A ty, věř mi, Lisbeth, Johan stejně vždycky miloval jen tebe. No. Johane Grubre. Takže je pravda, co tenkrát lidi povídali. Že jsi měl milostný poměr s Veronikou. Víš, co je legrační? Že to pořád bolí, když už je to dávno. Neměl jsi odvahu se mnou o tom promluvit. Jak jsi mohl něco takového udělat? A teď kvůli tomu přijdeme o statek. Johane, chtěla bych, abys byl ještě tady. Tati, já jsem vás slyšela. Tebe a Martina a babičku, tuhle večer v kuchyni. Ne všechno. Ale Lily, neměla bys si poslouchat. Tak mi to řekni, přijdeme o statek. Nikdo se mnou nemluví. Ani ty, ani babička, ani Martin ne. Už nejsem malý dítě. Kdyby jsme ve stodole... Ale Lily, zlato... To s tebou nemá co dělat. My o statek nepřijdeme. Nějak to zvládneme. Upřímně? Upřímně. Martine, já už se nedivím. Teď chceš i můj kancel? Jak jsem slyšel, dal si provést kompletní vyšetření toho Dreisaitla. A to mým jménem. Naštěstí. Podívej se na to. Tady, tady, tady. Já dohájem. Že prý chřipka. Ale koho by to napadlo? Specialistů jako si ty. A se svým otcem se taky mýlíš, protože tě ovládají emoce. Emoce? Co to je? Ono je to vtipné? Radím ti jedno, nech minulost na pokoj. Ať už se stalo cokoliv. Tvůj otec 7 měsíců nic nevypil, ani jedinou kapku. Přijde za tebou, hledá u tebe pomoc a ty ho vyhodíš. Zase se napil, sice jednou, ale přece. Prosím tě, udělej to, co by syn, nebo spíš lékař v této situaci udělal. Postarej se o něj. A to teď. Jinak bude pozdě. A možnost chtít odpuštění budeš pak mít u jeho hrobu. Jo? Wolfgangu? Můj bože, Wolfgangu! Co se stalo? Co je ti? Řekni něco! Co je? Nemám tušení. Už zase byl? Ne. Wolfgangu, pro boha svatého, řekni něco. Tady je doktor Kahnweiler. Vy jste snad jeho syn? Jo. Pošli záchranku na Velcerskou salaž. Hunzinger. Včelařství Hunzinger. A hoďte sebou. Když jsem dorazil, ležel vedle svých úhů. Totální kolaps. Ale jak to? Co já vím? Já nejsem pijan, co celý roky pil. Totální selhání orgánů a všechny ty neurologické symptomy. To nemůže být alkoholem. A čím teda? Co byl znova choroba? Morbus Wilson? To napadne jenom tebe. Ten dostaneš nejpozději v 25. A víš, kolik je mému otci? Máš lepší nápad. Udělám biopsii jater. No, jak to vypadá? Kontrastní látka potřebuje čas ke zvýraznění. Pokud by to měl být morbus Wilson, tak jde dobře léčit. Neurologické poruchy jsou v začátcích, není nic poškozeno. Ale proč ti to říkám, to víš? Martine, nikdy jsem ti o tom neříkal, ale můj otec a já, to je katastrofa.
Jo, tak jsme měli pár dobrých dnů. Měli jsme takovou houpačku. On mě v ní vždycky houpal nahoru a dolů a já se držel a on se smál, protože věděl, že mám strach. A pak mě strčili do domova v Mnichově, protože propil svou firmu. Tesařství svého otce. A když je moje matka utekla, nenáviděl jsem ho. Jsem hotová. Chcete se na preparát podívat sami? Morbus Wilson. Měděné zabarvení je jasné. Zase si měl pravdu. Takže s potravou přijímá měď a nedokáže ji v dostatečné míře odbourat. A ukládá se v játrech a v nervovém systému. Žádný div, že prokazuje symptomy alkoholika. Víš, že je to geneticky podmíněné. Nech se vyšetřit. Ale jistě ne od tebe. Díky. Musím za ním. Jen běž. Takže, tati, je to jednou provždy vyjasněné. Morbus Wilson. Zní to vážněji, než to je. Trpíš poruchou schopnosti vyloučit měď. Ty to musíš vědět. Ale přesto je mi to strašně líto. Já taky, ale nikdo by na to nepřišel. Při tom, jak se zdržel flašky. Já jsem tobě a tvé matce způsobil dost neštěstí. Zapomeň na to. Ne, musím to říct. Vím, že dříve si mě často nacházel totálně opilého. Vzal jsi mě domů. Umím si představit, že pro malého chlapce to nebylo jednoduché. Celá ves se mi smála. Taky mě litovali. To není pravda. Oni se smáli mně, ale ty... Tebe nikdo nelitoval. Tebe tajně obdivovali. Jak silný jsi tenkrát byl. Tak už mluv, co mu je. Dobře. To je rentgen plic. Vidíš tohle? Mhm. A tohle? Co to znamená? To jsou metastázy. Jirk má rakovinu. Je mi to líto. Ani ti nedokážu říct, kolik času mu zbývá. Můj bože. Na českém znění spolupracovali Ivan Hanuš, Blanka Dobrá, Pavel Vondrák, Pavla Horňáková, Milan Blažek, Zdena Sirotková, Jana Janoušková, Olga Potužáková, Jaroslav Richter a Michal Michálek. Ve studiu Espro Alfa CZAS vydobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2013.